Existuje jeden čas v týdnu, při kterém se všichni milovníci filmů semknou na jedno místo. Existuje jeden pořad, který vám poradí, na co zajít do kina. Ukáže vám slavné herce a rozhovory s nimi. Ukázky z připravovaných filmů. Komentáře k nejzajímavějším událostem. A pečlivě vybrané záběry z toho nejlepšího ve světě. Takové jsou filmové novinky. Každý čtvrtek na televizi Relax. Sledujte nás i zde na YouTube. Stačí vám k tomu jeden klik na odběr.